Začátkem května uspořádalo město Bor den otevřených dveří v domě s byty zvláštního určení, ve kterých bude poskytovaná terénní pečovatelská služba, jí zajistí pečovatelská služba Polikliniky Bor. Stavba byla realizována pro borské občany a proto se vedení města rozhodlo, že právě oni budou vůbec prvními návštěvníky. Dům je v podstatě určen pro uživatele pečovatelské služby, to znamená pro seniory, pro osoby se zdravotním postižením. Dům s byty zvláštního určení je zařízení, které je společensky prospěšné, a tak se město Bor přidává k ostatním městům, která již taková obdobná zařízení mají postavena. V podstatě tady jsou jenom domovy pro seniory, Kurojedy, Tachov, ale Borsko je bez ubytovacího zařízení, což dům taky není pobytová služba, ale je to takový předstupeň před domovem pro seniory. V domě se nachází celkem 23 bytů. Z toho je 9 bytů, které jsou dvoulůžkové a 3 bezbariérové byty. Každý byt je vybaven kuchyňským koutkem s chladničkou a dvouplotýnkovým indukčním vařičem. V předsíni se také nachází vestavěná skříň. Nájemníkům budou také k dispozici i skladovací prostory v suterénu. Je v podstatě dům pro částečně soběstačné, takže spoustu věcí, úkonů si lidé udělají sami a pečovatelská služba k ním bude docházet a bude jim nabízet služby, klasické pečovatelské terénní služby. To znamená, pomůžeme našim klientům s hygienou, s úklidem, s nákupy, doprovodíme je k lékaři, dovezeme jim oběd, postaráme se jim o nožičky, vypereme jim prádlo. Stavba trvala celkem rok a půl. Začalo se stavět v létě 2022 a skončilo se letos v dubnu. Stavba stála 82 milionů bez DPH. Stavba měla trošku problémy na začátku, když se zakládal objekt, ale jinak probíhalo vše podle harmonogramu. V letošním roce bude zahájena rekonstrukce Přimské ulice, ze které je do domu zajištěn vstup a následně na ní naváže úprava přilehlé parkovací a odpočinkové plochy hned u domu. Nájemníkům tak bude mimo vstupní halu a terasu nabídnuta ještě možnost posezení přímo v zeleni. Zájemci se můžou přihlašovat už teď a k nastěhování bude objekt od 1. července letošního roku. Pro ZKTV Eliška Maňaska.